Čau, já jsem Jakub Miller z Jakub Kola a chtěl bych ti v tomto krátkém videu ukázat, co dokážeme postavit za kolo. Zaměřujeme se na stavby na zakázku, máme vlastní značku Millers, můžeš si tam vybrat vlastní barvičku, celého tě změříme, takže ti to kolo bude krásně sedět. Ale taky děláme kola, které mají vysokou nosnost. Ozval se nám zákazník, který váží 195 kg, že chce jezdit na kole. Super, chválím, jsem z toho nadšenej a fandím pánovi. Problém byl ale s tím, jaké kolo uveze. Tak XC rámy jsou celkem bez šance a tak padlo oko na rám GT Senzor, který je trailový, takový lepší trailik, má krásně udělaný rám, má tam výstuhy, má zesílené trubky některé, tady vidím třeba tu sedlovou, to je naprosto super nápad od GTčka, to se mi líbí, jak to udělali, ale k tomu rámu se ještě budu